Ahoj, já jsem Raven B a jak si můžete všimnout, dneska jsem v takovým slavnostním, protože mám na sobě vestu, dokonce mám na sobě moje oblíbený maskáčový kalhoty a dokonce mám u sebe sekundárku. A to z jednoho a prostého důvodu. Splnilo se mi to, co jsem chtěl neskutečně dlouhou dobu. A konečně tady máme recenzi na jednu z nejkrásnějších zbraní, kterou já jsem viděl. Znají snad úplně všichni a má snad nejlepší recenze ze všech zbraní, o kterých já vím. Kohokoliv se zeptáte, tak řekne, že ta zbraň je naprosto úžasná. Jo, a jen tak náhodou, už oficiálně můžu nosit Talisman patch, protože jsem se domluvil na spolupráci s Anárem. To znamená, že tam mám nějaké možnosti slev, budete mít něco i vy a prostě to bude skvělý. Taky proto se nám trošku pozměnila grafika mého kanálu, ale to není to hlavní. Hlavní je dnešní recenze, takže se na ní se mnou pojďte prosím podívat. V balení se nachází zbraň, zásobník, trochu obsáhlejší a vícestránkový návod, který si asi stejně nepřečtu, a klasické šťouchátko na kuličky. G&G Predator, zbraň, kterou znají snad naprosto všichni. Nádherná kovová verze v šedém provedení. Máte ještě klasickou černou a zelenou, ale tahleta je prostě podle mého úplně nejúžasnější a proto jsem si ji také pořídil. Váhu odpovídá něco kolem 3 kg a na šířku nebo na délku, to je jedno, by měla mít něco kolem 900 mm. A celou dobu mi tady budou zvát se sekačkou a motorovou pilou, proto si tu recenzi dneska skutečně užijeme, ale to nám nezabrání v tom, aby jsme se podívali tady na tuhle krásku. Jde jenom začít, je to strašně moc, jak víte, já jsem moc nevyznám v elektrických zbraních, ale pokusím se vám podat co nejlepší informace, co jsem se dočet, co jsem zjistil za tu chvíli, co tu zbraň mám. Ta zbraň je celokovová, kromě některých částí, jako je třeba zásobník, na který se za chvilku podíváme, rukojeť, pažba, a to by mělo být víceméně všechno. Maximálně tak třeba komora hopapu, tak ta je také plastová, nějaké písty tam jsou plastové, ale jinak všechno ostatní je kov. Ta zbraň se drží strašně hezky, a jak už jsme se bavili, je to elektrická zbraň, takže ji pohání baterie a máme tam spoustu výhod tím, že tady to už je pro mě taková high class, taková vyšší třída zbraní, tak tam nalezneme spoustu funkcí, jako je například funkce MOSFET, což by měla být nějaká funkce na bázi vodivosti mezi železem nebo kovem, oxidem a nějakými polovodiči, proto ta zkratka MOSFET, a tahle funkce by měla zaručovat lepší, vyšší výkon a co je daleko důležitější, tak hlavně daleko vyšší odezvu, ať už motoru, tak spouště. Dále tam máme funkci Burst, kdy místo dávky si můžeme tuto funkci zapnout a díky tomu střílíme několik ran na jedno stisknutí. Tady ta funkce je umístěna za pomocí čipu a elektroniky právě kousíček před akumulátorem, tedy kde začíná akumulátor, tak pak tam máme možnost vidět i kus čipu, který nám tuto funkci nebo toto přepínání umožňuje. Ta zbraň je překrásná. Celé to kovové lícování do sebe nádherně zapadá a tak tam nevidíte jeden jediný problém. A jak už jsme říkali, ta pažba je umělohmotná z takového toho pevnějšího polymeru, takže super. Před pažbí, což máme tuhle tu část, je osazeno takzvaným keymodem, což jsou v podstatě tady ta oka, kam můžeme přidat další
ryslišty, jednu velkou ryslištu, která se táhne skoro po celé délce zbraně, máme nahoře, kde už máme nastavená základní mířidla. Já musím říct, že po tom, co jsem si vyzkoušel i nějaké kolimátory a co mám tu svoji starou M4, tak tam mi ten kolimátor sedí víc, ale tady ty mířidla, já jsem to vytáhnul z krabice a ta zbraň střílí, no však to uvidíte, střílí prostě skvěle a asi se ani nebudu měnit, i když možná nějakou krásnou optiku jenom kvůli tomu, aby ta zbraň vypadala ještě líp, to možná zvládne. Hlaveň, která prochází tím předpažbím, je zašroubovaná hrozně pevně, to znamená, že když se s ní snažím jakýmkoliv způsobem pohnout, nevím, jestli to vidíte, tak ta hlaveň se ani nehne, což zaručuje i vyšší přesnost, ta hlaveň se nehejbe, to znamená, že střílíte daleko přesněji. U té plastové pažby se na chvilku zastavíme, ta plastová pažba by měla být stylu Crave LMT, jestli se nepletu, je úplně skvělá, máte několik různých poloh a do toho si tam GNG dodalo i jakousi svoji pojistku, kdy vám tady stačí takhle zacvaknout a s tou pažbou pak už žádným způsobem nehnete. To znamená, že máte jistotu, že se vám nějakým žádným způsobem neposune. Pokud ji chcete zase odjistit, tak musíte lehce stisknout tady na druhé straně ten druhý kus umělé hmoty. Ze začátku a ještě teď to jde trošku stuhá, vždycky se bojím, že to rozbiju, protože z toho vyjde takový šílený zvuk, pozor. Jo, ale nic to není, zase ta pojistka se odjistí a můžeme s tou pažbou dělat, co potřebujeme. Zde GNG nainstalovalo jednu skrytou komoru, kam si můžeme dát třeba baterku nebo co budeme potřebovat. Dostaneme se do ní za pomocí tady toho tlačítka, kdy pak se nám odklopí tahle část, můžeme tam dát baterku, anebo jak říkají skoro všichni, nějaký malý snack, tyčku, párek. To je jedno, cokoliv se tam vejde. Po stisknutí tady toho tlačítka musíte trošku zabrat a musíte mít trošku delší nehty, protože jinak to úplně neodjistíte. Tak se dostanete ke komoře, k místu, kam se může dát baterka. Ten konektor je malá Tamiya, máte tady dvě komory, to znamená, že tam můžete dát ty dvoučlánkové. Já dokonce mám tříčlánkovou baterku a můžete střílet. Jediný problém, co vidím, já jsem se vždycky myslel, že podle recenzí, že to bude obrovské, ale toho místa je tam tak akorát možná až moc málo. To znamená, že je vždycky dobré vyzkoušet, jak ta baterka tam půjde. Co mě se osvědčilo, tak já si tu pažbu pak dám kousek dál, jakmile tam zapojím ten konektor. To znamená, že se mi tam udělá víc místa, já si pak tu pažbu nastavím, jak potřebuji a ta baterka se tam jednoduše vejde. Doporučeno je nějakých 7,4 V, co je problém, tak ideálně by tam mělo být nějakých 11,1, ale tam už pak může docházet k rychlejšímu opotřebení těch součástek v té zbrani. Každopádně ta zbraně na tak vysoké úrovni, že by to neměl být žádný problém, a tak se doporučuje daleko více zakoupit 11,1 a ne 7,4. Dosahuje potom ta zbraň vyšších výkonů, což vy přesně u Predátora chcete. Patku pak stačí jednoduše zaklapnout, všechno schovat, a ten zobáček si tam zase sedne a můžete vyrazit. Pro mě jako pro leváka je ta zbraň naprosto skvělá, protože všechno to, co vidíte tady, to znamená všechny ty spínače, všechny ty tlačítka, tady možnost vysunutí zásobníku, přepínač na režim střelby, tak tohle to všechno naleznete i na druhé straně. To znamená, že z toho budou vystříkaný jak praváci, tak leváci. A já z toho vystříkaný jsem, protože ta zbraň je naprosto skvělá. Tady, jak vidíte, tak za prachovkou se nachází pak hop-up, ke kterému se jednoduše dá dostat. Ale nic s ním nedoporučuji dělat, protože já jsem tu zbraň vytáhnul z krabice a střílím naprosto perfektně.
Tak, jedna z mála posledních věcí, na kterou se podíváme, tak je ten úžasný zásobník. Je to G-Mac, je to klasický zásobník od GNGčka. Ten zásobník je sice plastový, ale má konec, má krásně pogumovaný, to znamená, že neklouže. Dá se s ním nádherně manipulovat, je to teda točák, zvládá až 300 kuliček, dáte tam až 300 kuliček a drží se úplně nádherně. A co se mi líbí, že do té zbraně padne naprosto perfektně, že se žádným způsobem nekinklá, nehejbe se a dokonce tím, že je plastový, není kovový, tak ty kuličky nejsou tolik slyšet, když běháte s tou zbraní nějakým způsobem, manipulujete a tak dál, a tak dál. Poslední, co jsem si zjistil na internetu, protože o tom nevím vůbec nic, tak tady v té zbrani by měl být kovový Mechabox verze 2, to znamená, že by měl být 1000x lepší, všichni o tom diskutují, nikdy jsem nepřišel na to proč, třeba mě doplníte, vy to určitě budete vědět, ale měl by být daleko lepší, měl by být daleko příjemnější, jak už pro tu funkčnost těch zbraní, tak pro cokoliv dalšího. Máme tam 120kovou pružinu, ty střely by se měly pohybovat někde mezi rychlostí 125 metrů za sekundu. A my jsme to zkoušeli v zimě a dosáhli jsme rychlosti kolem 110, což si myslím, že by víceméně odpovídalo. A prostě ta zbraň je boží. Jo, víc k tomu asi neřeknu. Pokud by vás něco zajímalo, určitě napište. A my se teď budeme podívat na to, jak ta zbraň střílí a co nám udělala s terčem a samozřejmě, jaký jsme tam měli naměřený výkon přes chrono. No, tak ten Predátor je tak silný, že nám rozbíjí terč. To byl GNG Predator Battleship v šedé verzi celkov. Úžasná zbraň, která se naprosto příjemně drží, já bych si musel ještě lehce posunout tu pažbu. Je úplně skvělá, dá se s ní nádherně mířit, střílí úplně přesně a já jsem strašně rád, že ji mám ve své kolekci. Já vám moc děkuju, že jste mě sledovali. Pokud se vám video líbilo, nezapomeňte mi dát odběr. Pokud se vám nelíbilo, nezapomeňte mi dát dislike a napište mi proč. Případně mě opravte, jestli jsem něco řekl špatně, člověk se stále učí. Tohle je nádherná zbraň. Chtěl bych vám moc poděkovat za to, čeho jsme dosáhli cca za 14 dnů. Já koukám, jak nám ty odběry rostou, máme už 120 odběratelů, xx shlédnutí na videích, jste vážně úžasný a strašně se mi líbí, že mi tam píšete poznámky, že mi tam dáváte příspěvky, že se můžeme pobavit, že mě opravíte, protože i já tady tím můžu stoupat. Děkuju moc, těším se na vás u příští recenze nebo dalšího videa. Čau!